Jedna ruka, pojď změna. Jdem holka, tady docela nebudu. Druhá ruka, Thank you for that first set. Jdem, Just a second. Thanks, Switchy. Dáme ruce uvolníme. He will play here. Help. Here. We are there. Jeden kruh, jedeme, druhá strana. A pak výpad díky, jedeme. Výpad v tempu, v tempu, ale prdě bylo na ty. Trošku roztáhni ty nohy. Pojď dopředu, jedem. Změna. Trošku dolů, dolů. Jo, pojď kroužíme a pojďte, jo, s tou kyčle, jedeme. Dosaďme, dopředu, takhle, čau Tome, to seš ty. Čau Tome.